jsem kokot. Čas 21:46. Zbraně uloženy, můžem k terčům. Kam šla tahle, tyjo? To nevím, já si myslím, že si na ní ani nestřelil. Že jsi střelil jednou, druhou, pak si přebíjel. Tak jsem myslel, že půjdeš znova zpátky a ty už si na ní nešel. Já se pak podívám, no. Jo, a vypadalo to tak. Asi jo.